Teď vám ukážu, přátelé, jak jsem perfektně vybavená na cestu. Já mám tady takovouhle prodlužovačku, moji cestovní, jo? To jsem si udělal ze starý prodlužky a samozřejmě s evropským kolíkem. No jo, jenomže bude to pasovat do téhle zástačky. Vidíte? Starou belu. To musíte mít redukci. Redukci jsem si objednala přes e-shop. A i tohle to. Jo? A teď se podíváme, jestli to tam půjde. Můžeme dobět. Tady na Sri Lance se můžete setkat se dvouma typama zásuvek, jo. Je to nějaký Dčko a Cčko. A já mám ještě jednu redukci. To je takovýhle obrovský tříkolik. Jo. A tohle to přesně měli v tom ubytování, co jsem byl jako první. Jo, když jsem přijetěl v noci, akorát, že tam tu redukci měli zdarma. Jinak samozřejmě, oni by tady evropskou redukci možná měli. Asi jo, to v hotelech to bývá. Jenomže jako... zapučení, jo? No a já ospomně tohleto zůstane na památku. Nebo když někde pojede třeba syn, jo, tak mu ji půjčím. Nebo kdybyste by potřebovali náhodou redukcičku, no, tak si řekněte. Možná, že vám jí za malej typíček taky přepašlu. No ale můžeme dobíjet a to je hlavní. Na takovýhle cestování musíte být vždycky připravený.